O merciful God. Vítejte u prvního videa ke Kingdom Come Deliverance 2. Projdeme si mapu Kutné Hory a ukážeme si hlavní herní lokace ve městě. Přijíždíme do Kutné Hory od chrámu svaté Barbory, který leží mimo město. A toto je mapa, krásná mapa ještě krásnějšího města. Město je veliké a doufám, že se v něm budu orientovat stejně dobře jako Jindřich. Tohle je taky Kutná Hora, ovšem pohled od severozápadu, dost netradiční pohled. Široké město, rozlehlé, s přilehlým předměstím, řekou podobně. Tady si doporučuji video zastavit a prohlédnout si mapu a barevné čáry, které vám ukazují, kde ve skutečnosti v tom herním světě jednotlivé objekty najdete. Ústředním orientačním bodem je kostel svatého Jakuba, nejvyšší stavba ve městě. Toto je pohled na Kutnou Horu od Stříbrných dolů z toho předměstí. Zase zastavte si video a prohlédněte si, jak jednotlivé objekty vypadají na mapě, jak vypadají v herním světě. A to je příjezd do Kutné Hory od severozápadu. Je důležité pochopit, že Kutná Hora leží ve svahu, takže z této strany vlastně ty domy skoro nejsou vidět, protože se to svažuje, ten terén. Vidíte jenom hradby, nějaké střechy, kostelíček Bartoloměj a potom ty hlavní obranné věže. Prohlédneme si nejzajímavější herní lokace ve městě. Začneme na levém dolním rohu mapy, to znamená jihozápad. Přijíždíme po takové malé pěšince podél hradeb. Vpravo máme řeku, předměstí. Mineme tady mrtvého psa, projedeme takovou krásnou kamennou bránou, malinkou, a dostaneme se do města, zahneme doleva. Tady je malé náměstí, čilý ruch, někdo pracuje, lidi tady chodí, prostě spousta lidí, spousta věcí, vozy, kameny, prostě všechno možné. A dojedeme do domu tady na rohu, kde jsou lázně, to poznáme podle vývěsního štítu. Je tam vývěska nad těmi vraty. Vzadu vidíme jednu bránu v opevnění Kutné Hory. Nádhera, úplně úžasný, stráž se tady nudí. Můžeme ho pozdravit. Pokračujeme náměstím s kamennou kašnou, kde je takový zajímavý dům s velkou věží. Přijedeme na horní část toho náměstí, tam je kupec, vidíte zase vývěsný štít, zamřížované okno, to se v Čechách jinak nedá, vždycky zamřížované okno. To je pohled vlastně z druhé strany, ze zhora. Kašna, krásně teče voda, chodí tady lidi, zase spousta možností, určitě na nějaké questy. Ten barák s velkou věží, nahoře letají ptáci, to je taková oblíbená atrakce v těchto hrách, nahoře letají ptáci. No. Máme tady kryté vozy, tady kupec vlevo prodává víno, prostě čilej ruch. Spousta tady řemeslníků, mnoho řemeslníků je tady. Obešli jsme stavbu kruhovou a dostali jsme se proti 3 velkým hrázděným domům. Domy jsou opravdu krásně vyvedeny, doufám, že se půjde dostat dovnitř a tam něco provádět. Tady jsme objevili alchymistický stůl, někde tady bude nějaká alchymistická dílna, paní tady škube žlutozelenou slepici, tak to bude veselo. To samé místo, akorát pohled z jihu. Je tady zase obrovský bílý dům s tou věží. Je to tady stejné, máme tady ty hrázděné domy, paní, která se tady posedává, malá ulička vedoucí na jih, spoustu lidí. Máme krásného koně s krásným postrojem. Ty koně jsou opravdu nádherně provedený, to se opravdu ani nedá říct, jak je to krásný. Zase takový menší trh,
Máme tady žebřiňáky, sudy, prostě trh. Tak a tohle je taková lavička, takové boční ulici. Tady je nějaký čtenář zapáleně, něco studuje, hezký. Podíváme se na horní část Kutné Hory, severní část, kde je tržiště, tam krásný barevný dům s podloubím, se znaky na fasádě, spousta trhovců, zase trhy. Jsou tady lidi, kteří se s vámi chtějí povídat, chtějí po vás něco, dávají vám nějaké questy, ale z toho človíčka se bohužel vyklube zloděj, který nás okrad, takže ho musíme chytit a domluvit mu, aby už nic takového už víckrát nedělal. Takže jsme se dostali až skoro na severní konec toho města, takže si to s ním vyřídíme, tady mu vynadáme a řekneme mu, aby to už nedělal, aby vysmach, aby šel pryč a dal pokoj. Tak a můžeme se vrátit nakonec zpátky do města. A když už jsme tady, podíváme se právě na ten malý kostelík, který je v severní části, severozápadní části města, nahoře. To je on. Tady paní, vidíte, otvírá branku, takže se tam určitě dá dostat a uvidíme, co tam bude. Konečně jsme se dostali k velkému náměstí, na to se moc těším. To je obrovský náměstí s radnicí, s hodinama neboli orlojem a s obrovským stabilním trhem, velký stánky, spoustu lidí tady vidíte, spoustu řemeslníků tady máme. To je pohled na to náměstí z druhé strany. Jdeme vlastně z kopce dolů a všimneme si na mapce uprostřed té malé mapky je namalovaná kočka, takže se těším, že tady někde nějakou kočku uvidím. Třeba na střeše, anebo taky jinde. Tady jsou ty hodiny, radniční věž, krása. Úplně nádherný. Tady ten trh, tady jsou vozy, kupci a seno a tak. My se podíváme na přilehlou ulici k té radnici, tam je trh, vypadá to, že to bude dobyčí trh, už si se zvířatama. Vidíte tady vlevo pranýř, tam, když budeme zlobit, tak nás tam přivážou k tomu kůlu a budou nás tam trestat, jak teď vidíte. K odveselení místních lidí samozřejmě, jak jinak, protože to je představení. Takovéhle věci byly pro pobavení publika. Tak a tady máme trh a na konci té ulice nějaká ohrádka tady s nějakým podsvinčetem, takže bude zábava tady. Teď se podíváme na rovnoběžnou ulici, je to vlastně ulice v samém centru Kutné Hory. Je tady krásná kašna nebo voda. Teče tady voda, což je úžasný, aby tady bylo trošku čisto, takže voda, je tady všechno to, co na trhu, na tržišti má být. Trakář, vozy, zelí, sudy, všechno možné proutěné věci, košíky, fakt jako nádherně udělaný to je. Jsou tady pytle, kryté vozy, lidi tady chodějí, opírají se tady, zevlujou. Ty domy s tím podloubím jsou úplně nádherný. Teď jak je to osvícení tím sluncem, tamhle na konci kostel svatého Jakuba, nahoře nad tím lítají ptáci, no. Nádherná atmosféra, česnek, tady košík s nějakýma švestkama, nebo co to je. No prostě boží. A nakonec jsme si nechali svatý Jakub, ten kostel velký, dominanta Kutné Hory. Máme tady slečnu, má krásnou brož. Mně se spíš líbí ten kostel teda, ten je krásně udělaný zase. Okna, lidi, vysoký pilíře, no prostě nádhera. A to je všechno. Víc z toho nemám. Děkuji za sledování a užijte si hru, až vyjde.